Ahoj, děti, podíváme se na stranu 54. Je nadepsána odhad výsledku. Co pak to je? V matematice i v reálném životě je praktické umět odhadnout přibližný výsledek. Odhad výsledku můžeme provést tak, že příklad vypočítáme se zaokrouhlenými čísly. Odhad výsledku můžeme rovněž provést tak, že místo čísel v příkladu použijeme jiná blízká čísla. Odhadnutý výsledek nakonec porovnáme se skutečným výsledkem. Tak fajn, podíváme se na úvodní žlutý rámeček. Odhad výsledku u sčítání. Máme příklad 3130 plus 4027. Chceme odhadnout výsledek. Jak to uděláme? Čísla si zaokrouhlíme, takže 3130 rovná se přibližně zaokrouhleno, vidím na stovky 3100, 4027, takže zaokrouhleno na 4000, takže 3100 plus 4000 rovná se 7100. Očekáváme výsledek blízký číslu 7100. Výpočet písemně to provedeme 7 plus 0, 7, 2 plus 3, 5, 0 plus 1, 1, 4 plus 3, 7, 7157, odhad přibližně 7100, výpočet 7157, Odhad porovnáme s výsledkem. Ano, náš odhad se blížil výsledku, takže když jsme výsledek získali a on se blížil našemu odhadu, tak jsme si jistější, že jsme počítali správně. Pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání. U každého příkladu je vždy jeden správný a jeden chybný výsledek. Na základě odhadu určete a zakřížkujte správný výsledek. 2116 plus 3578. Tak já provedu odhad. Dám to na tisíce. Takže to je 2000 plus a tohle to je pětistovka nahoru. 4000, takže to se rovná 6000. Tak teď se dívám na ty možnosti. 56 945 600 ne 94, no tak tohle 6000 to je tady to, protože tady 56 tisíc, jak můžu z 2000 a 3000 vykouslit 56 tisíc, v žádném případě. Tak, jedeme dál, 2458 plus 589, tak tohle to zaokrouhlím na stovky, to je 2500 plus 600, takže to máme nějakých 3100, teď se podívám tady na ten výběr, takže to je, bude asi tento výsledek, jak bych, no jo, když by si někdo spletl stovky z tisíci a udělal 2000 plus 5000, tak by se klidně mohl dostat k tomuhle, ale ne, k tomu je dobrý ten odhad že víme, že to ten výsledek, ten součet by měl být někde kolem 3100, takže je to 3047. Hm. Bčko, Cčko, zkuste odhadnout výsledky. No a vyberte si ten správný z nabídky. Chvíli přerušte video. Tak jdeme na to. Tak, já udělám takové rychlé odhady. 2164 plus 3082 2000 plus 3500, tak to bude tohleto. No, při součtu těch tisíců, tisíců se nemůžu dostat sem. 650 plus 1326, takže tohleto je přibližně 700, tohleto je to něco kolem 2000. Jo, tady, no. Zase tady se někdo spletl ze stovek na tisíce. Jdeme dál. 896 plus 896, to je vlastně dvakrát x 900, to je 18, to bude tohleto. 2764 plus 1368, tak pozor, tady musím být. To je 2700, tohle je 1400, nebo 2000, spíš 800, takže to je 3800 plus 400, 200, to bude tohleto. Tak, řešení. Budu svítit zeleně? Výborně. Takže k čemu nám ten odhad slouží? K tomu, aby když něco vypočítáme, tak abychom byli jistější, zda jsme počítali správně.